vlastně fotbal do školek, nazvali jsme to jako Školka Cup. Má to hlavně za smysl samozřejmě ukázat dětem sport v tomhle věku. Že se to zúčastní víceméně každá školka, pokud jenom ředitelky nebo ředitelé nějaký způsobem tomu dají souhlas. A samozřejmě i učitelky nám ty děti sem přivedou, přihlásí se do toho. Tak to je vlastně jediná podmínka té účasti. Tak mně se tenhle projekt líbí hrozně moc, a to z toho důvodu, že se nám daří zapojovat ty nejmenší děti do sportu. A to si myslím, že je v současné době neuvěřitelně důležitá věc, protože se spousta dětí vůbec nehýbe. A pokud se nezačnou hýbat teď, tak vlastně tolik času a prostoru, jako mají v mateřské škole, vlastně už potom v rámci vzdělávání nikdy mít nebudou. A já pevně doufám, když to tady vidím, jak je to krásně zorganizované, spolupracuje víceméně i počasí, tak pevně doufám, že jsme založili tradici a že ten pohár pro naše mateřské školy bude pokračovat i v příštích letech. To zastřešení toho Pražského fotbalového svazu je z našeho pohledu hrozně důležitý, protože potenciálně to můžou být samozřejmě členové a hlavně samozřejmě děti, které budou hrát fotbal, budou sportovat, budou se tím sportem bavit a je to hrozně důležitá pohybová aktivita. Tak pro fotbalové kluby asi největší přínos, samozřejmě pokud to pořádají ve svých areálech, což je jedna ze zásadních takových podmínek, tak velká pravděpodobnost, že samozřejmě ty děti se tam potom vrátí, protože vypráví o tom rodičům doma, co prožili za ten den, samozřejmě je tam kladná odezva nejenom od dětí, ale samozřejmě od učitelek. A tím pádem velká pravděpodobnost, že ty děti se k tomu sportu vrátí. Je skvělý, že jsme sem dneska mohli přijít, protože ty děti to plně jsou nadšení, navzájem se podporují a fandějí si a myslím si, že jako skvělý si to vyzkoušet.